Sledowałście uh, hokej? Sledoval jsem hokej, ale popravdě řečeno, jenom ve spravodajství. Já tomu sportu moc nedám a nebudu si hrát na, na, nějakého velkého sportovního fanouška. Sledoval jsem to, ale že bych se díval na hokej, viděl jsem z toho asi 20 minut. Jo? Ale mm. opravdu si nebudu hrát na něco, co nejsem. Občas se to v politice dělá, že politik začne říkat, jak hrozně sportuje nebo jak hrozně všem fandí, jezdí na různé zápasy a ve skutečnosti tomu třeba vůbec nerozumí. Ona se to časem pozná. Tak já na rovinu říkám, že sportu moc nehovím, ale sledoval jsem, ale držel jsem Palce, protože samozřejmě byla by hezká ta medaile, ale bohužel, no, stane se to třeba příště. No to jsme se chtěli zeptat právě, komu jste fandě. je takový oblíbený vtípek na Twitteru, ano, jestli, jestli sovětskému svazu nebo České republice. Já jsem fandil České republice, ale to, že to teď nevyšlo, tak to vyjde příště. Já si myslím, že svět se nezboří jo, a že, že, to přežijeme. Tak aspoň to vyšlo tomu Rusku. No tak tomu to vyšlo, a ta, ale zase na druhou stranu oni taky určitě nebudou spokojení, protože si určitě mysleli na mnohem vyšší, vyšší umístění. Určitě, určitě. To je asi Putin nepochválí. To asi ne, ale tentokrát aspoň zůstali na hymnu, tak to je pravda. Tak. Pamatuju si vlastně, když prohráli s náma, tak sundávali ty medaile, to bylo jako ne... ne to my jsme byli první tenkrát, to bylo, jaký to byl rok? 2010, asi, 20. 2010, tak oni byli druhý, ne, prohráli vlastně první zápas v celé soutěži, v celém turnaji s náma a sundavali medaile, že jim nebyly dost tak to, je, to, je, taková ta sovětská tradice, kdy oni to strašně prožívají, divné jako bitvu u Kursku. Je to úplně zbytečné, to jako zase na druhou stranu. Mistrovství bude zanedlouho další, takže každý se může polepšit anebo pohoršit.